Tad vidhi pranipátena pariprašnena sevaya upadek shanti te gnánam gnánina statva darshina. Snaž se poznat pravdu tak, že se obrátíš na duchovního učitele. Pokorně se ho dotazuj a služ mu. Osoby, které znají vlastní já, ti mohou předat poznání, jelikož vidí pravdu. Když Prahláda Maharaja promluvil o cestě seberealizace oddanou službou a tak se projevil jako věrný stoupenec otcových nepřátel, Hiranyakašipu, král démonů, vyslechl jeho slova a se smíchem pravil: takto slova nepřítele ničí inteligenci dětí. Hiranyakašipu své pomocníky vyzval: moji milí démoni, zajistěte tomuto chlapci v gurukule, kde je vyučován, dokonalou ochranu, aby jeho inteligenci již nikdy neovlivnili Vaishnavové, kteří by tam mohli přijít přes trojí. Cílem je úplně si zaplnit mysl Kršnou. Chceme se do něj prostě zamilovat, aby jsme v okamžiku smrti mysleli i na něj, když člověk prostě myslel na Kršnu, nebo se na něj aspoň snažil myslet, tak je pravděpodobný a bude to i velká milost od Kršny, že prostě se dostane ke Kršnovi, do duchovního světa. Naše hlavní kniha je Šrýmad Bhagavatam, který má 18 000 veršů a je rozdělený na určité části, my tomu říkáme zpěvy. A můj nejoblíbenější je sedmý zpěv, který popisuje příběh Prahláda Maharaje, což byl vlastně syn, který se narodil sice do démonské rodiny, ale shodou okolností už v luně matky mohl naslouchat od svatých mužů duchovní poselství. A proto, když se narodil, tak už měl jasno. A i přesto, že se narodil démonským rodičům a v démonských kruzích, tak zůstal čistý srdce. A tento díl Šrýmad Bhagavatamu nádherně popisuje vlastně jeho osud, co se stane, když se člověk narodí do prostředí, které je vlastně pro jeho vědomí absolutně nepřirozené. A je to příběh, který ilustruje zase to, jak Krišna chrání své oddané, kdy v podobě napůl člověka a napůl lva ve finále zabil krále démonů Prahláda Maharaje, otce právě, ve velice slavném gestu. A ta nebojácnost toho jeho syna a ta jeho čistá koncentrace na ten podstatný bod, kde pro spousta oddaných na světě velká inspirace. Záměrně jako obyčejný karmí je v našem hnutí pro vědomí Kršny nezbytné, protože v démonském království se všichni staví proti vaišnavskému učení.
Vědomí Kršny není démonům dnešního věku vůbec pochutí. Jakmile vidí Vaishnavu v šafránovém oděvu, z korálky s tulasí na krku a s tilakem na čele, okamžitě je to podráždí a sarkasticky říkají Hare Kršna, nebo Kršňáci. Hare Hare. Ti, kdo šíří vědomí Kršny, v tom musí přesto pokračovat, ať ve vaishnavském nebo v jakémkoliv jiném oděvu. A už mnoho let lidé si myslí, že jo, je nás jako pár a kolik těch knížek jako můžeme rozdat, že? A vůbec si neuvědomují, kolik vlastně desítek, stovek a už skoro milionu knih vůbec tady v České republice je rozdáno. My se snažíme nekoukat se na tělo, ale na duši, a proto každý bez rozdílu toho, o koho se jedná, má právo být oslovený a dostat příležitost dozvědět se o tom, co děláme. Hezký úsměv tam, málo kdo. Co posloucháš za muziku? Já, no, spíš rocka. Jaký rokec? Potkal jsi Mnícha někdy, jo? Ko? Mnícha? Ne. Dobrý style? Slyšíme se centrálo? Gentleman? Super stýlek. Jsem se chtěl zeptat, mistře. Čteš trošku? Je to o meditaci, jak se nehonit až do konce života. To zrovna mě moc nepomůže. No, tak Hare Krishna. Pozitivních je málo. Těch si musíme vážit. Já si myslím, že jsme se ale viděli tady. No, já tady stojím skoro už 3 roky každý den. Já jsem žák tohoto učitele. Mám jeho moudrý knihy, aby se lidi naučili, co nám řekli ve škole, ne, ty učitele. Když mrkneš na obrázky, ne, tady třeba George Harrison z Beatles, on byl taky jeho žák. A společně s těma vlivnýma osobnostma té doby postavili stovky takových nádherných chrámů po celé planetě. A my jsme dneska jeho žáci, pokračujeme v tého práci, aby tady ta nádhera mohla být jenom i tadyhle v tom pekle, ne? Jo, anděla. Anděla přitom to je peklo, ne? To je taky pravda. Máš něco ode mě? Hele, nemám, myslím, že ode mě mrky na malou. Vizutka. Tím si můžeš, víš co? Mrky na malou. Tohle to je vlastně první část největší a nejstarší knihy světa, ne? To je všechno. Rozdíl mezi tělem a duší, o tom, co bude potom, až ta duše opustí tady ten byt, ne, a tak dále. V určité fázi života jsem začal mít otázky, na které jsem hledal odpovědi. A ne náhodou jsem měl jedinou knihu doma, to byla právě kniha o Šríle Prabhupády. A filozofie těchto písem nás učí, že nikdy nemůžeme být skutečně šťastní v tomto světě. Ale i přesto, že už v něm jsme a ten svět je takový, jaký je, plný utrpení. Tak s touto filozofií se nám žije o hodně lépe, protože víme, co je náš cíl a jak se k tomu cíli dostat. Jsi schopný najít nějakou malou kačku Míchovi, nechám ti knihu. Ale já bych právě rád, to jsem ti chtěl říct hnedka na začátku. Jsi švarcovka. Přesně tak, jo. Jsem dneska zrovna jsem špomenal. Já to tak jako vždycky trošku poznám na začátku, ale jako když je hezký člověk, tak se s ním rád pokecám, ne? Kolik byste tak chtěli? Čím víc, tím líp. Přirozeně to není omezený žádnou částkou. Jasně. Já jsem do toho hrál celý život, ty dej něco pěkného. Tak, dobře. Hodných lidí je málo, tak si musíme vážit. No jasně. Tady ti nechám kontakt, OK? Jasně, měj se. Měj se. Pěkný den. Taky, ty hezký život. Nejenom den. Takhle jak jsem oblečen, ostříhán a když to není smyto, taky namalován, tak mě poprvé moje máma a můj táta viděli v rodném městě, když jsme dělali Harinam traveling party. Nejdřív mě trošku nepoznali, protože mě přirozeně takhle nikdy neviděli. Ale jelikož ten průvod pokračoval dál a utekl by mi, tak jsem se velice rychle a galantně musel rozloučit se svojí milovanou matkou a pokračovat v průvodu, abych nenarušil program. Kdybych se nestal oddaným, nebo kdybych nepotkal knihy a oddaný, to je těžké říct, protože i předtím jsem měl dost problémů a já jsem začínal mít problémy i se zdravím. Na základě životního stylu, který jsem žil, bláznivý životní styl, plný moderní muziky, umění a festivalů. Festivalů.
Člověk samozřejmě, když praktikuje duchovní život, tak se mu otvírají další dimenze, další úrovně a otvírají se nové pochybnosti. Ale co se týče těch základních pochybností o tom, kdo je Bůh, jaká je ta pravá cesta a tak dále, tak ty pochybnosti byly po těch 12 letech praxe v podstatě vymazány. Podstatou lidského života je pochopit, kdo jsme, to znamená seberealizace, a pochopit, kde jsme se vzali v tomto světě, co je význam našeho lidského života, za co jsme si zasloužili tuto lidskou životní podobu, jestli existuje něco po smrti a k čemu je vlastně tento náš lidský život určený. To lidské tělo je vlastně příležitostí, jak znovu obnovit naše původní duchovní postavení jako služebníka Kršny. Nebo nejtěžší je, čeho se člověk jakoby vzdává, protože ví, že to je potřebný, ale je třeba soukromý, jo? Že třeba tady na té farmě žijeme vlastně v komunitě a máme třeba koupelnu dohromady jako ženy a člověk byl prostě zvyklý v tom svém domě, prostě si tam jít, kdy chtěl, prostě jak chtěl. Člověk se jakoby odnaučuje být prostě egoista, jo? Že prostě nemůže mít všechno v tu chvíli, kdy on chce, ale musí se přizpůsobit tomu okolí. No. Tak už se to moc nenafukuje. Každý má sklon někoho milovat. Tak my se učíme milovat Boha. A to uspokojuje tuto naši touhu někoho milovat. Každý se někdy rozhněvá. Ale oddaný, když se hněvá, tak je to jenom za účelem, aby ochránil jiné oddané nebo Kršnu. A to je hněv, který je zaměstnaný ve službě Kršnovi. Co se týče chtíče a sexu. Někteří, kteří žijou jako brahmačárini nebo sanjásini v úplném celibátu, ti se zříkají úplně této pohlavní touhy. A dělají to tím způsobem, že za prvé intelektuálně chápou,
dočasnost a pomíjivost této aktivity, která vlastně pro duchovní život je degradující. A potom, tím, že praktikují oddanou službu, tak získávají vyšší chuť z toho, že můžou sloužit Kršnovi. Získáme vyšší chuť a potom, když člověk získá vyšší chuť, tak nemá chuť na nižší věci. Takže v tom to je. Sarva dharmán parityaja mám ekam sharanam vraja aham tvám sarva pápevyo mokšaj shámi mášu čaha. Zřekni se všech druhů náboženství a odezdej se mě. Já tě osvobodím od všech následků hříšného jednání. Neboj se. Krabička se jmenuje Tungi a tak dává asi tak 3 roky mléko a ještě neměla tele. Ona dává z lásky ke Kršnovi a jak se o mě oddaní starají. To hlavně si myslím tou péčí. A že ji nezabijeme a nepošleme na jatka, když třeba i jsou starý, tak se staráme, dokud neopustí tělo. Jsem sám sebou. Já nejsem jeden z mnoha materialistů. V tomto smyslu každý oddaný je výjimečný, protože není jedním z mnoha. Není jednou z těch ovcí, který všichni jdou za tím stejným, ale oddaných je ve skutečnosti velice málo, takže člověk není jeden z mnoha, ale naopak je velice výjimečný. Můžu dál všechno to, co jsme neměli předtím. A nedá se to popsat slovy, každý sám by si měl zkusit ve svém životě aspoň nějakou etapu, sám si může zvolit tak dlouho, zkusit žít v chrámu, aby skutečně pochopil, co to člověkovi dá do srdce.